education and learning. That's me. Čus lidi, já jsem Steve a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme Boldy's Basics in Education and Learning. Viděl jsem, náhodou jsem prostě přišel na jeden stream. Streamovala se tam tato hra, docela mě to zaujalo a tak to jdu odzkoušet. Jednou jsem si to odzkoušel před natáčením, jestli to funguje. Funguje to? Tak, načítání. Čau, čau. Dobře, to neznám, tuhle hru, takže když tak můžete poradit do komentářů. 3 plus 7, 10, 5. Type, I can't believe it. You're incredible. Problem 2, you're doing fantastic. Počkáte, co je ten třetí příklad? Jo. 2. 6. Great job. Wow, you exist. No, skvělý. Existuju. Jo, otevři dveře, na to furt zapomínám, zase matika, jasně. Jo, počkat ještě. Jo, to v pohodě. No, a co s tímhle? Tak. Plus times třeba equals plus zase nějakou kravinu krát, říkáte, jak mám dát krát, jo, krát a zase kravinu, tak je to správně? Ne, tak skvělý. Ojojoj, tady to není dobrý, a už jde po nás. Hele, sorry, ale to byl blbej příklad, jako to se nedalo vypočítat. Ne, principál, ne, nebudu běžet. Neběžím. Vy někteří, co to neznáte, tak prostě úkolem je sebrat 7 notebooků a utíct ze školy. Jak viděl jsem asi 30 minut streamu, takže moc ještě tady to neznám, já to hraju a hraju to po druhý, takže říkám, můžete mi poradit v komentářích. Tak, 8. Tady 8, tak. Ježiš, já to vždycky zmáčknu blbě, no. To nevadí, mě to vůbec nevadí. Ne, počkej, já to nemusím, tam rovnou tohle. To je prostě nesmysl. Ježiš. Ten vyjde teďka. Dobrý. Zajde tamhle za roh, jo, už zašel, tak můžu běžet. Jdu semka. Třeba, no tak vezmu si to tady další notebook a tady 3. Zase jsem to nepotvrdil. Já to někdy nepotvrdím prostě. Ne, zase, tak. Toho, no. Začínám tě slyšet víc. Je. Jo, není moc daleko. Běž. Pryč. Jo, tady je. Stěna. Ne. Cože? Mě nechci. Ne. Ne. Já nechci hrát. Nechci.
Ne. Nechci hrát. Už to nejde vzít. Haló? Nechápu. Oh shit. Ne, počkat. Tak. Pryč. Pryč s tebou. Pryč s tebou. Tak. Ne. Ne. Ne, nechci hrát. Jo, dobrý, nevidí mě. Dobrý. Ne, tady. Tady je. Prosím. Ne. No prčit. Chytl mě pan Valdy. Start. Jo, čau, čau. Tak, teďka pro notebook první. Subject math. It's I can't believe That's it. You're incredible. But not. Good one. Problem three. Good one. You did great. From here, Matika. Three questions correctly, then you might get start doing fantastic. Good one. That's problem. Ne, nechci. Ježíš, Maria, už je to zas. Já zkusím jít teďka doleva. School fakulty. Ne, tam nechci. Oh shit. Prosím, že tam že nestojí. No dlouhá je. Unique trest. Shit. Ne. On mi to šlohnul. Ne, nevidí mě. Ne. On tam je zase. Ještě můžu trochu. Cože? Ta stamina. Ach jaj. Jo, tady bude nějaký notebook. Oh fuck, you need rest. Jo, tam jsem viděl smeták. Tyři. Je, ne. Sedm, ne, minus sedm. Tak, ne, zase, tak, to je zase ta kravina. To, můžu jít sem? O, nějaký klíče. To beru. Principalovi klíče. Tak čemu? A nej. Oh shit, shit. Ne, pan Boldis. Tak. Bisoda. Počkat, co je tady to? To jsem ještě nebral. Co to je? Jo, to se dá sebrat. Tohle taky? Ne, počkat, zase to se asi nedá sebrat. O ne. Pryč, ježiš, co jsem to udělal? Pryč, běžím od tebe, pryč, pryč.
Co je tady? Aha, nic. Ajajaj. Už se blíží. Ne, neběžím. Vím, že před principálem nemám běžet, ale víc o tom nevím. Možná i nesmím porušit žádný školní pravidlo. Jo, počkat, tady je notebook. Tak, ne. 10. A to je zase kravina. Tak. A pryč, běžím, pryč, pryč, pryč. Jo, on zrychluje ještě. Ne, pryč. Pryč od tebe jdu, pryč. Nechci tě. Ne. Dobrý. Já mám teďka plný inventář. Tak, tady je prázdná místnost. Ne! Tak se tady přečtu. Bulejně. Joha. Jo, to je šikanátor. Mhm. Ne. A! Ne! Ach jo. Já jsem myslel, hej, dobrá, tak uteču. Ne, on je hnedka za dveřma. Tak nic. Žádný haj už. Ty mě vůbec nezajímáš. Jen proč se to vždycky zastaví? No, jsem fantastický, díky. That's right. Problem 3, good one. Tak. Doufám, že já to vyhraju. Jo, počkat, tady to mi daj. No, skvěle, tak problem 2. Great job. Ne, kravina, no tak. Tak, tu pryč, pryč. Jaká sluch na tebe? Já zkusím jít ještě doleva, tady něco tu musí být. Co dělá to? Co to je? Čemu to je? Co to je? Energy ze Stibar. Jo. A tady to je co? Baldy anti-hearing and disorienting tape. Ne, neběžím. Můžu si koupit za to? Ne! To jsem nechtěl. Ne. Ne. Je tam Baldy. Nechci. Vždycky řeknu prostě Baldy a ne Baldy. Nevím. Pryč. K čemu je tohle? Můžu to nějak použít? Ne. Já nevím, k čemu to je. A tady je to. Musím to použít. Aha, to mi doplní. Ne. Neviděl mě, že ne? Minus jedna. 9. Tak a... Do...
Ne. Catch it for you. When will you learn? Ne, on mě viděl. Jo, ona je slepá, aha. A chce si hrát. Ponožka to ani nevím, že tady je. Jo. Co? Co děje? Ne, tady je, tady je. Fuj. Ne. Neviděl mě. Tady je bully, tam, ne, můžu běžet, můžu, není tady. Tak to si seberu. Počkat, tak seberu si tohle, to je dobrý. Ne, já si nechci hrát s tebou, nechci. No, tak, vezmu si další notebook. 4 0. Říkám 0, proč dávám 9? Tak. Já slyším každý dveře, který otevře. Ne! Nech mě bejt. Já nechci. Já jdu s tebou pryč. Já jdu od tebe pryč. Já tady je bully. Tam nejdu. Co je tady? Nic. Tamhle je ten chuligán jeden. Unique dress, fakt. A tam ten telefon? Já mám ještě tu zestibarku. Já nechci skákat. Aha. To on mě neviděl? To není hala. Tak. -6. Naštou se víc za každý problém, který máš. Aha, Ježišmarja. On je už nějaký rychlej. On zrychlil. Běžím pryč. Já jsem ještě nebyl. Na Unitrest. Počkat, já mám tu zestibarku. Tak. A běžím. Tady jsem nebyl? Nebo kde jsem nebyl? Nebyl jsem tady. Tamhle je bully. Ne. Ten mi vždycky něco šlohne. To je... Jo, tady jsem nebyl. Jo, že by to zvládl? Šestý notebook, ale on je dost rychlej. Počkat, to je kolik? -3. To je zase ta kravina. Slyším každý dveře, který otevře. Ježiš, ten je rychlej. Ježiš, pryč. No, šlohnul mi tu kazetu, která nevím, k čemu je.
Kde jsem ještě nebyl? Na Unitrest, tak. Já nemůžu běžet. Nech mě být. Tady jsem nebyl, byl jsem tady. Ne, ne, já nechci. Ach jo. Je to docela těžký. No nazdar, ne. Běž. Běž. Tak tady. Tak. Great job. Vidíš. Já vím. No dej to sem. Problém 2. Já si jdu pro tu zesty barku a ta kazeta nevím k čemu je. No tady je to už. Já nevím k čemu je ta kazeta, asi je na Bullyho, nebo nevím. Tak pro kazetu. Tak sebrat. Co? 15 seconds. Detention for you. Aha. Ta ponožka nechce být stýkána s lidmi. Boldy ho všichni určitě znají. Tam je odkyt. Takže on je tady někde poblíž. Ne, nechci hrát. Ne, pojďka tady je. Já jsem si myslel, že on mě odvez ke třídě, ale on je, on tady zalez. Počkat, ale já chci na druhou stranu, tam jsou notebooky. Vlastně. Tak běžím, byl jsem tady už? Zámek? No tak to beru. Yellow door lock. Ne. Jako, já ti ujedu. Ne, Bully. Ne, on mě šmajznul ze sty barku. Ach jo. Tak si sem dojdu teďka. Minus 2. 14. A nevím. Počkat, já tam chci. No tak. A kde teďka bude?
No, teprve 3 notebooky, já to hraju už docela dlouho tady tu hru. Unit Trest. Seber to už, tak dobrý. 2 minus 1 a nevím, tak. Kde? Tam je ta ponožka. A co dělá? Jo, já jsem to takhle na dálku čmajzl, to je hustý. Tam je bully, tam nejdu. A tady je... Ne, Unit Trest, dělej, tak. 4 5 Jo, to je kravina. Kde teďka je? O, tamhle je. Ne. Škoda, že nemám zesty barku. Co mi teďka hodila. A kde jsem ještě nebyl? Ne, to jsem nebyl. Tak, 11, 3, jo a dám rovnou. Tyjo, já se lekl. Já otevřu dveře a prostě tam na mě vybafne. Zkusím to naposledy. Tak když to nevejde, tak už prostě končím. Vy mi do komentářů napište nějaký rady, protože já nevím jak na to. Čau, čau. No tak, tak, 0 minus 0. Jak se ještě nedořek? Dej to sám. Bečka zádu pryč. Jo, aha, já musím dva. Dva notebooky. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three. Great job. That's right. Problem two. To udělám. Two minus. I can't believe. Tak. Abych si měl asi nahnat nějaký náskok, pak by to mělo být jednoduchý. Na tom začátku, on je teďka pomalejší. Ne, počkat, já chci prozesty barku.
Tak, dobrý, mám to. Ne. Ne, já jsem to... Mě to vůbec nevadí. Já jsem ztratil strašný čas. Ne, on je tady. Ty hada. A tady je Bully, to je super. Vem si tu kazetu. Ne, on mi zase čmajzl. On mi čmajzl ze stybarku. A to jsem nabízel tu kazetu, která je na ně. Tak, hezky v pohodě, nemám žádnou staminu. No počkejte, já si vezmu tady výsoudu. Nechci. Jo, já ji mám. Co, kam je zmizela? Ne. Ne. Já fakt tu slepou holčičku nesnáším. Jdeš do háje. Skvělý. Aha. Ježišmarja. Pryč běž. Dobrý, už tu není. Ne. Tak já jdu tudy. Věřil, že mám pořád dva notebooky. Ona nejde. Na přízemí prošla, nechce se hrát, to je dobrý. Ne. Běž do háje. Regeneruj se nějak ty věci. Ne. Tudy, tady mě určitě nevidí. Tady mě nenajde. Ne! To je po mně. Není dobrý. Já fakt si neudělám ani jeden notebook, to je hrozný. Neviděl mě běžet, uf. To bylo teda hodně těsný. Jak mě neviděl.
konečně vypočítat notebook po takový dlouhý době. To bylo na dlouho. Ten není zas tak daleko, ale není zas tak blízko, takže... Další notebook, tak ten beru. Dobrý, mám to 6... minus 2... a nic. Co to děje? Co to zase bylo? On mě ale jednou viděl. Ono asi nemám porušovat školní pravidla. Tak a teďka můžu běžet. Kde tady je bůli, tak jdu sem. A to je přítelé. Ne, tady není třída. Tam zalejí za to koště. Aspoň, že mě neviděl. Co? Co to bylo? Ne. Minus 1. Jo. Kravina. Tak. 37 minut. Neběžím. O, tamhle je notebook. Tak rychle pro něj. Kde ještě notebook? Vlastně. Tak mám to. 0. 10. A nic. Tak. Tak dobře jsem na tom ještě nebyl. Tak. Kde teďka? Ne. Běž do háje. Říkám ti, běž do háje. Po mně. Jo. Thank you.
Nebo jde tamhle odsaď. Vem si tu kazetu. Ach jo. Tak jsem to nezvládl. Takže můžete mi poradit v komentářích, protože já totálně nevím jak na to. Budu to hrát i v offscreenu, schválně uvidím, aspoň si najdu nějakou taktiku. A fakt nevím jak na to. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, nějaký hezký komentář či odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.